Já se bojím, tady jsou strašidla. Allah. Šál. Ten byl badal. To loba. Jo. Když nás vyhoděj, ne, z toho. Děláte tady píčoviny. Radši nic. Tam je jasný. To mu to opad do uší, že to nějaký má. Počkej, do oka už to. Ten může jít na čem na to. Ne. A tady jo. Co my tady zkoumáme, ty vole? Píčovinu. Jdeme dál. Hele. Co ten takový? Nevím, jaká píča, ale chci mu vykouřit. Data. Hej, jdeme se projet na koni. Co to je za postěženýho koně? Hej, on má anorexii, ne, ty vole. Hele, nemá to být kočka v Egyptě a ne psy. Hele, tajemství Egyptu. Objevení Tutankhamonovy hrobky, co to je? Objevení Tutankhamonovy hrobky. Tady je moc má, já se bojím. Prosím tě, to také já teď nic neudělám. To se mi líbí. Asi tak, taky mi uši. Rozbijem to. On si nechá odstranit 2 žebra, aby si mohl kouřit. Sáro, odstranil si 2 žebra, aby si lízat, jo? Jo, navzájem, ne? No, já myslím. Nejde tam ten babochlap. Já, Karin, nevím. Tak já tady nejdu vidět, ale... Hej, co to je za noc, ty píčo? Mami, co tady děláš? Máš být doma. Sežere tě tu bratku, ne? Au, čeká na tebe. To bude dobrý. Co se stalo? Nenatáčej mě, natáčej Egypt, ne? Buď ráda, že jsme v Egyptě. Fú. To je, kdyby tady bylo světlo, když já musím... Taký šimpan. Co to je? Nečím na to. Jaký kulatý, ne? Nemí to, jestli to dáme, to si mít. Už to jsou 4 minuty a 30 vteřin. Já mám 2 minuty, nemám to. Že to je tak, to bude.